Veselé Vánoce! Teda spíš veselé před Vánoce. Ještě nemáme ani prosinec, ale Vánoce se nám blíží a takovýhle gír já budu nosit, jakmile budou Vánoce, a budu to nosit pravidelně. Zároveň se můžete těšit taky na více streamů, konkrétně z Overwatche, konkrétně z World of Warcraft, League of Legends a bla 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 bla. Možná i Fall Guys a Fortnite. Dneska přišlo konečně něco, na co jsme dlouho čekali, konkrétně možnost konečně zahrát si za Draktyra. Já osobně jsem se koukal už na nějaký jakože gameplay, ale to bylo dřív, když na to reagovali právě různí streameři a tak, kdy dostali vlastně beta možnost si to zahrát. Dneska si to konečně zahraju já a já doufám, že mě přitom budete sledovat a následovat. Takže založíme si rovnou Draktyra, já si myslím, že o tomhle to video právě je. A jdeme si customiznout našeho vlastního draka. Nechci mít žádnou vyždli, dáme si pořádnýho mohutného draka. Koukám, že ty typy jsou úplně stejný vlastně, ať máte muže či ženu. Já půjdu do totálně černého draka, protože to je prostě moje barva. Znamínka na těle, se můžete podívat. Za mě je prostě nic. Kdo by nosil tohle? Tady další rohy, aby toho nebylo málo, samozřejmě. Tady taky dáme hroty, ježišmarja, budeme mít vyhrocenýho draka. Další rohy, aby to nebylo málo. Ty vole! Co se týče teď nějaký tý zbroje, já se přiznám, tohle je třeba jedna věc, co mě v té hře tak trochu jako zklamala, protože tohle je vlastně jediný armor, který asi tady jakoby můžete mít. Docela jako bída, jo. Já teda nevím, jako jestli půjde postupem času něco customiznout, jestli na sobě budete mít jako normálně item sety, což právě je něco, co bych právě chtěl. Ale zatím to vypadá prostě tak, že si můžete na sebe dát takhle jako brnění, prostě si to nějak jakoby customiznout a dát si tomu ještě třeba nějakou barvu, což jako nevypadá špatně. Já si zatím nechám prostě čistýho draka, nevypadá to nějak blbě, že je takhle jako nahatej, takže nechám ho takhle. Máme draka a teď si ho musíme pojmenovat. Jake Long, americký drak náš. Ne. Vlk. Tady máš ty nějakou bratku. To nejde vypnout. Kurva. Můžeme vypnout bratku. Beru. OK, ještě tady máme spodní prádlo. What? Můžu si vybrat spodní prádlo. OK. To mi přijde takový trochu, že není úplně nutný. Naše drak postava se jmenuje Vlk. Wow, jsem fucking drak a jsem skamenělej fucking drak, OK. A už tady jsem skamenělej fucking drak, teď už jsem jenom drak. Musím teda říct, že zatím na první pohled jako ta rasa vypadá fakt krutě, fakt se mi moc líbí. OK, jo, tady máme vzít nějaký, aha, jo, našli jsme našeho kamaráda, kterýho asi už neprobudíme. Takže si to teď chápu správně, tak vlastně teď jak taková ta socha v tom traileru probudí, jako by stiskla takový ten kámen, nebo co to bylo, nevím, jak něco se tam stalo v tom traileru, tak jestli to chápu správně, tak teď se probudili všichni draci. OK, jsem tady. Spal jsem už moc dlouho. Oh, fuck. Dobře, tak jo, zkusím si teď nějaký spely. A tady máme teď esenci, já jsem to teď odkliknul a nevím, co to teď dělá, shit, takže na to budu muset přijít. Ale vidím, že to disintegrate funguje normálně i na nepřátelé. Oh fuck. Takže vypadá to, že dvojku Azure Strike můžeme použít za sebou bez jakýhokoliv cooldownu a nebere nám to, jak koukám, ani žádnou energii, takže je to takové jakoby prostě možná basic attack, nebo já nevím. Jdeme dál. Pohyb je větší, když takhle plachtím. Čau, Evody. Tak, stack of weapons. Tak, jdeme odevzat questy a teď dostane už ten prut snad. Mám ho. Jo. Wow. Drak z modrý letky. Lapisagos. No jasně, Maligův kumpán. Dobře.
zpátky, až zjistí, že Maligos je mrtvej. Že ho zabijím každý týden, abych dostal mounta. Takže já teď vlastně můžu použít právě tu svoji jedničku, co mám, abych ohýloval svoje kamarády. Ty vole, ty jsi zase nějak broken, ty vole. Že tahle klasa je damage a heal. A já jako var si můžu zase vylízat úplně prdel. Z toho vlastně jakoby minifilmečku, co jsme teď viděli, tak pochopitelně oni, jelikož se zbudili teď, tak oni mají prostě za to, že Neltharion, tedy vlastně jako Deathwing, ještě žije. Což vlastně jako tak není, protože Deathwing je mrtvej. Fire Breath. Musíme tady... Castnout Fire Breath. OK, boom. Jasně. Jo, my to můžeme takhle zresetovat, to je dobrý, že nemusíme čekat. Já nevím, jaký to má cooldown. 30 sekund, wow. Šestka je Fire Breath, který vlastně my můžeme s tím hejbat a načítá se nám to po dobu, co to držíme. Jo, jak když tam to kliknu, co když třeba to jenom zmáčknu. Jo. Pojďme teda sem teď dolů, tady máme nějaký něco zčeknout. Jo, hele, tady týpek lítá už. Dámy a pánové, konečně můžete jako drak jezdit na Onyxy. Nevím teda, proč bych za draktyra jako drakovi měl jezdit na drakovi. Možná proto, protože jsem vlk. A teď se naučíme schopnost Soar, což je... to lítání. OK, na tohle jsem čekal celý život, dělám si prdel, na tohle jsem čekal 2 roky. Ne, dělám si srandu půl roku vlastně, co zveřejnili první trailer. Jdeme lítat! Jejda, a tady máme nějaký kruhy, který máme prolítnout. Kam teď? Aha, to máme celý. To nebylo těžký. Learn about diving. Dobře, jako lítání střemhlav. Pravděpodobně. Jo. Wow. OK, to bylo taky snadný. Nauč se pokročilý lítání. Jo. Search forward. Jasně, tímhle s tím nabereme rychlost. Dáme to znova. Wow. Počkej, schválně, doletíme zpátky? Jo, počkej. Ekrazatel. Počkej, musím lítat. Jejda, to asi zpátky nedoletím, co? Zkoušíme ještě jednou. Teď pojedeme na druhou stranu. Jo, to je cool. Letím takhle dolů, naberu rychlost. Hele, proletím hezky takhle. Ty vole, to je dobrý, to mě baví. Ty vole! Vždyť tam bych... Já doufám, že Soar budu moc používat i na Azerotu. Já jsem právě přemýšlel, jestli vůbec toho draktera chci hrát. Ale jak na to teď koukám, to tak rozhodně ho chci hrát, jako fakt mě docela baví. Zatím. Wow, hele. Pomalu, Snakesy. Pomalu. Já vás sežehnu 1-2. Boom. Dobrý. Hele, když můžu použít tu jedničku. Můžu ohýlovat sebe? Čekat, já se na sebe kliknu. Ty vole! Tuleň! To je Taskar! Nebo Tasker, ne, já si pletu ze Star Wars Taskeny a Taskara. Dáme mu Disintegrate. A je po něm. Nice. A teď prosím nějakou epickou zbraň item level 400, prosím, a nějakého mounta. Shit! Nevadí. Beru obsidiánovýho. Ale proč bych jako drak... What the fuck? Proč bych měl jako drak sakra jezdit na mountovi? Wow. Jedeme. Ty vole. Co? Buffíky si dám sem. A vy dva vypadněte. Vystřelte. Vystřelte! Tady je ekrazatel. Teď tady máme na výběr. Můžeme si vybrat, jestli chceme být Devastation anebo Preservation.
Já osobně jakoby vím, že se to dá vyměnit, vystřídat, ale ty asi úplně nejsem jistý. Já osobně totiž ještě nikdy neskoušel healera a napadlo mě, že bych právě healera mohl vyzkoušet. Na druhou stranu jakoby jít jako damage, nevím no, já si půjdu preservation. Dream breath. Hustý. OK, to je něco jako vlastně jako fire breath. Takže pojďme si to dát na F1, stejně tak jako Fire Breath si pojďme dát na dvojku, ať to mám hned na dosah. Hele, letíme. Wow, tohle vypadá mega nice. A najednou všichni už zmizeli, OK. Ty ale Nozdormu, to je actually fakt jeden z podle mě nejzajímavějších aspektů. Můj pane, já se ti pokloním dobrovolně. Ty bo, ten je obrovský. What the fuck? Okay, Razaghet vypadá, že se zná z aspekty jako velmi dobře. Pokud lorově to už nějak jakoby je známo, tak já to teď nevím. Vlastně zjišťuju to až teď. Řekni své královně, že si pro ní jdu. Oh. Shit. Takže Razaghet je pravděpodobně asi záporák tohle příběhu. Kdo z lidí si myslel, že takhle bude vypadat hra za draka, tak proberte se, ty vole. Ty krávo, draci ve Stormwindu, WTF. Že on tam vlastně Anduin není. OK. Yes. Vrati, on je týpek. Neskutečný týpek. Jo, tenhle příchod se jim asi nebude líbit. Vratione, udělej něco do hajzlu. Řekl jsi, že to bude v pohodě. Visage. A switch between your character and visage forms. OK, to beru. Dej mi můj visage. Dobrý, dostanu ještě tabard. Co? Mograine, co mi tady blábolíš o Shadowlands je minulost, kámo. Je tady nová expanze. Nic takovýho už. Shadowlands. Ty jsi úplně posral, ne? Tam si půjdu vyzvednout jenom Covenanta a to je všechno. Oživí všechny členy skupiny. Jo. Odstraní nežádoucí účinky z cíle. Dobře, to je super. Hej, lidi, normálně, fakt, až bude stream, tady máte healera. Já budu healovat. A když to poseru? No tak unsubscribe! Check back soon. Kampaň bude pokračovat, až Dragonflight začne. Takže to bychom měli všechno, co se týče našeho draka. Doufám, že jste si to užili. Já jsem se to pokusil sestříhat nějak nejideálněji, aby to nebylo zas tak dlouhý. Moje pocity, rozhodně si myslím, že drakterové stojí za pokus. Jako za mě ten čistý drak je prostě něco úžasného. Zkusím vyletět. Schválně, jak se dostanu daleko, když pojedu takhle vzhůru. Takhle přesně čistýho draka, to je přesně něco, co jsem si představoval. Dejte vědět, jestli jste taky na to změnili názor. Já jsem se v anketě ptal a spousta z vás si tuhle tu rasu ze začátku necháte ujít. Takže se s váma loučím a mějte se krásně. Čus!